Look down. Ahoj ahojte, milé dámy, já vás zdravím, vítám vás na dnešním Ladies Trainingu. A měli jsme jeden týden, jsme měli navíc pauzu, bylo to z toho důvodu, že jsem byla nadovolený. Každopádně, pokud se na tenhle podcast teď díváte i na video, což můžete učinit tak na mém Instagramu janina.králová nebo na a, mém Facebooku nebo na Facebooku Med Trainings, tak vidíte, že jsem hezky opálená, celá vyčilovaná, prostě připravená, zdovolený na to tady do vás nahustit co nejvíc know-how, co nejvíc informací. Takže všichni vás zdravím, ať si teďku díváte živě na přenos tohohle podcastu. Nebo mě možná posloucháte ze záznamu, možná mě posloucháte třeba o půl roku později, takže pravděpodobně mě posloucháte v budoucnosti, takže vás zdravím do, jaký, do jakkoliv vzdálené budoucnosti. Vítám vás a pojďme se do toho pustit. Dnešní téma je asi trošičku neobvyklý a možná se říkáte, jako co to má znamenat. To dnešní téma je holky, vraťte se tam, kam patříte. A myslím si, že je to něco, o čem je potřeba mluvit, co se pravděpodobně stalo každý jedný z vás, která mě teďko posloucháte. Ale tak nějak se o tom nemluví. Tak nějak se dělá, že tyhle ty věci jako neexistují. Tak nějak se dělá, že tyhle ty věci se nedějou. A já jsem si říkala, že je správně tohleto téma vytáhnout ven, dát ho na veřejnost a začít o tom mluvit. A začít nějakým způsobem připravovat ženy na tyhle ty situace. Připravovat ženy, primárně samozřejmě podnikatelky, pro který hlavně je určený projekt Ladies Training, na to, že ne každý bude úplně sluníčkový, a ne každý bude úplně pozitivní, a ne každému se úplně bude líbit to, co děláte, a ne každý s tím bude souhlasit. A samozřejmě, že celá řada lidí, kterým se to líbit nebude a kteří sama nesouhlasí, budou mít velkou tendenci být hlasití. Většinou jsou úplně nejhlasitější ty lidi, kteří jsou úplně nejméně chytří. To asi všichni víme. Každopádně a někdy jsou to opravdu bolestivé věci a někdy je to opravdu nepříjemný. A myslím si, že přesně, přesně o tom, že kdy vám někdo říká, vraťte tam, kam patříš, tohle není pro tebe, tohle, jo, tenhle biznis, tak to je čistě mužský biznis, na to ženský nemají. A všechny vlastně tyhle věci, které lidi říkají, jakože ze srandy, který lidi říkají jakože z legrace, jakože je to jenom taková prostě fajn, že vlastně nic takového úplně neříkám, ale jenom si jako dělám takovou srandu, ale vlastně to, ty lidi, vlastně to ty lidi reálně myslí. A hlavně i ta bolest, to, že ty lidi se vás třeba dotknou a něco řeknou, tak vás to může bolet vlastně reálně. Takže pojďme se pobavit o tom ještě předtím, a jsem vám hrozně chtěla poděkovat za veškerou aktivitu u vlastně celého projektu Ladies Training, protože Tyhle ty podcasty nemáte na Hero Hero, nejsou nikde v žádný placený sekce, ale jsou tady zcela zdarma a jsou tady proto, že, že já prostě chci podporovat ženských, chci podporovat ženy, které na sobě chtějí makat, který jsou součástí celé téhle komunity, který chtějí být tou nejlepší verzí sebe samých. A proto jsme vlastně vytvořili vůbec celý koncept Lady Training. Proto, proto tohle celé existuje, abyste měli holky, nějaký takový to svoje bezpečné místo, nějaký to místo, kam se můžete vracet, kde víte, že se vždycky můžete a budete cítit dobře. Takže tohle je projekt, který děláme pro vás zcela zdarma. Kdokoliv se na něj může dívat, možná, že se teď dívají i nějací pánové. <laughs> Pokud je tomu tak, a buď to se díváte, a nebo mě teď posloucháte, a možná jste na cestě z práce, nebo do práce, nebo jste si mě vzali do postele, možná jste si mě vzali do sprchy, já nevím, kamkoliv, napište mi do komentářů, a nebo do direktu, kam jste si mě vlastně s tímhle podcastem vzali? A celý tenhle ten projekt je vlastně úplně zdarma a je to holky pro vás. Je to proto, abyste mohli růst. Je to proto, že já chci tvořit ty podnikatelky, já chci tvořit ty úspěšné příběhy a mě je jedno, jak je vytvoříme. Jestli ty úspěšné příběhy vytvoříme tak, že některá z vás přijde sem na Lady Training a dosáhne těch svých nejlepších schopností, stane se tou nejlepší verzí sebe samých a půjde a pomůže s to dalším ženským k tomu, aby stejným způsobem vlastně oni zazářili, tak já vím, že jsem splnila tu misi. Takže co vám tím chci říct je, holky, dejte tohleto vědět dalším ženským. Dejte to vědět dál, že nějaký takovýhle projekt tady je, že je tady úplně zdarma, že nemusíte nic platit. Spousta žen říká, No víš, já bych jako hrozně chtěla být ta úspěšná, bohatá, ale já nemám peníze na to vzdělávání. Tak tady to máte, tady to máte zadarmo. Tak běžte a využijte toho, dejte to vědět dalším čenským, že něco takového tady existuje, že něco takového tady funguje, že jsou tady tyhle ty možnosti. A pokud víte o nějaký další ženě, která by tady měla být, která by měla slyšet tyto informace, která by měla znát Lady's training, která by se měla dostat do nejúspěšnější komunity žen v rámci České a Slovenské republiky, tak ji tady označte. A dejte jí vědět, ať je to vaše kamarádka, ať je to vaše biznesová partička, ať je to kdokoliv. Dejte jí vědět, že v ní věříte, Označte tady v komentářích v chatu, i pokud se díváte ze záznamu, samozřejmě označte tady ženský holky, který máte kolem sebe, ve který vy věříte, u kterých věříte, že mají ten potenciál zazářit, že mají ten potenciál jít a udělat ty věci obrovský. A že je tady aspoň jeden jediný člověk, který v ně věří, který věří v jejich schopnosti, který věří v jejich dovednosti a který věří v to, že oni to zrovna můžou dokázat. Myslím si, že je, to, je to hrozně krásná message a ideálně, ideálně to tam těm holkám dopište. Napište jim, ať se podívají na tohle ten záznam, protože vy věříte v to, že můžou dokázat obrovské věci. Tohle to je jenom nástroj, jak je v tom podpořit. Okay? Pokud vám to samozřejmě dává smysl, tak sdílejte celý tohle vysílání, dejte to vědět úplně všem, a uh, který okolo sebe máte, že něco takového se tady děje, že nějaký takový vysílání jenom čistě pro ženy tady jsou. A Lady Training mimochodem není jenom vysílání, není to jenom podcast Lady Training, ale je to i konference. Teď aktuálně plánujeme největší ženskou konferenci v rámci Československa, která bude v listopadu v Praze. Pokud jsou tady nějaký uh, slovačky, tak bude, je, to, je to v novembri a bude to v Praze, bude tam tisíc ženských. Je to historicky největší ladies training, který jsme kdy vůbec pořádali. Holky, tohle je event, na kterém chcete být. Je to konference, která je určená jenom pro ženy. Žádný muž tam nemá, nemá povolený vstup, samozřejmě teda kromě mýho Kuby. A jinak tam nebudou absolutně žádný muži, bude tam čistě ženská komunita, ale není to taková ta ženská komunita, ty ženský, který se pomlouvají a různě jako do sebe jdou a tak. Je tam ženská komunita, kdy víte, že s kýmkoliv se seznámíte a s kýmkoliv se poznáte, tak ty holky vás podpoří. Ty holky tady pro vás budou. Ty holky vám dají tu možnost, abyste vlastně byli to nejlepší verzí sebe samých. My máme v komunitě spoustu ženských, které jsou milionářky, které vydělávají x milionů měsíčně, které vydělávají sta tisíce měsíčně a jsou to úplně normální holky. A já když jsem začínala podnikat, tak bych dala všechno pro to, abych se mohla obklopovat takovými malé holkama. Abych se mohla obklopovat takovými ženskými, kteří jsou úspěšní, kteří vydělávají peníze. Protože to nebylo normální. A když jsem začala podnikat deset let na zpátek, tak uh, jsem se přidala do biznesu, kde vlastně jako by moji lídři, byl to multilevel marketing, a moji lídři byli, mě bylo 20, Mim mým lídrům bylo 50, 55, byly to 55 letí chlapy, kteří mi říkali s červenýma vlasama, no tak to nemá šanci jako. To absolutně nemá šanci jako jakkoliv uspět. Já jsem v té době ještě měla piercing v jazyku a byla jsem opravdu taková, jako, že jsem se jako ničeho nebála. Já jsem říkala, hele, ale já to tady chci udělat obrovský. A oni mi říkali, prosím tě, zase se jako uklidni. Měla bys vědět, jako kam patříš. A já nevím, holky, jak vy, ale já jsem tohle to slyšela prostě tisíckrát za posledních deset let, co podnikám. A hádejte, co? I dneska mi to říkají lidi. I dneska mi to říkají, primárně mi to říkají muži, ale jako neříkám, že je to jenom, že jenom chlapy jako tohle to dělají ženský, sami sebe stahují úplně stejně tak, jako je stahují muži. Ale zajímavý je, že jsem sem tam se stane, že mi někdo napíše, a třeba na sociálních sítích, že bych měla vědět, kam patřím, že tohle to není nic pro mě. A hádejte co, ani jeden z těch lidí, který mi tohle to píšou, nevydělávají víc než já. Nemají víc zážitků, než mám já. Nežijou ten život, který já bych chtěla žít. A o tomhle vlastně chci udělat celý ten dnešní díl, protože možná vám holky někdo říká, abyste se vrátili tam, kam patříte. A já vám jenom, ta dnešní mesič je to, že vy můžete dělat naprosto cokoliv. Cokoliv, co sami chcete, cokoliv, co si sami vyberete. A není to o tom, že ženský patří za sporák a vůbec jako nepatří do biznesu. Bude spousta prostě idiotů, který se vám tyhle ty věci budou snažit namluvit. Bude spousta prostě lidí, který budou dělat, počkej, jako tvůj partner vaří, jako tvůj chlap doma vaří a uklízí. Pff, ty se zdi udělala jako totální ženskou. A budou lidi, kteří nad tím letem budou vahrnovat nos. Ale když se podíváte za ty lidi, Vždycky se podívejte za to, když někdo vám bude určovat, kde je vaše místo a co vy byste měli dělat, že vy máte zrovna být půjčka domácí, že vy zrovna máte vařit a uklidit a partner to dělat nebude. Běžte a podívejte se, jaký ten člověk má vztahy. Jak je šťastný ve svém vztahu. Kolik štěstí a lásky prožívá. Jaký má vztahy se svými sourozenci, se svými dětmi, se zbytkem rodiny, kolik má kamarádů, jak často se ty kamarádi setkávají. Tohle všechno strašně moc vypovídá vlastně o lidech. A pokud vám někdo řekne, a, a, jako pardon, ale pokud vám jako někdo řekne, že ženská patří jako za sporák a má vařit a uklízet a chlap má prostě jako dělat zase něco jiného, tak ten člověk je idiot. Jako dneska žijeme v 21. století, ty věci tak dávno nejsou. Ano, dřív to bylo tak, že ženy se staraly prostě o děti, byly doma a tak, ale to je 100 let zpátky, dneska už to tak není, dneska ženský normálně pracují, normálně fungují. V drtivé většině domácností, kdyby si ženy nepřivydělávaly a při dovolený, tak ta rodina nevíde, prostě tak ta rodina jako nevyžije. Ano, pochopím to, pokud někdo přinese domů milion měsíčně, tak řekne, hele, ty váš uklízej, starý se o domácnost, já tady vydělávám půl milionu, milion měsíčně, je to úplně v pohodě. Ale jako dámy, řekněme si to na rovinu. Kolik takových chlapů je, kteří jdou a přinesou vám ten milion měsíc a řeknou, lásko, já nechci, aby pracovala, já chci, aby byla doma, prostě běžte na kosmetiku, běžte na manikuru, co by se tady s nějakým biznesem. A na druhou stranu, kolik ženských tohle chce? Kolik žen by tohle opravdu chtělo být vlastně profesionální manželka? A možná, se, možná teďka sedíte a kroutíte trma oči a říkáte, já, já bych tohle chtěla, já se tady hlásím, jestli nikdo nechce, tak já bych to chtěla. Já vám něco řeknu. Já vím, že ono to zní jako dobře, jo, že máte vlastně jako že vy nemusíte vlastně nic by v úvozovkách dělat, staráte se o to domácnost děti a tak, ale Uh, asi každý z nás má kolem sebe minimálně jednoho 45-tníka, 50 -tníka, který se rozvedl se svojí ženou a našel si někoho jiného. A co potom budete dělat v 45, v 50, kdy jste celý život nedělali nic? <laughs> kdy jste celý život nedělali nic a vlastně nic jste se nenaučili, nic neumíte, nemáte nic svého. dobře vysoudíte při rozvodu nějaký peníze. Je to to naplnění, které ve vašem životě chcete prožívat? Pro někoho ano. Kdo jsem já, abych to soudila? Já neříkám, že je to špatně. Ale já jsem žena, která chce budovat věci, která chce dělat obrovské věci. Já vím, že mám tu schopnost měnit lidem životy a chci tuhle tu svoji schopnost naplňovat. Pokud to tak někdo nemá, je to naprosto v pořádku. Já nějak nesoudím to, co má někdo a co nemá dělat. Ale přesně, pokud my jsme, pokud my jsme takový, že vlastně nebudeme soudit ostatní za to, že oni chtějí být a dejme tomu půjďky domácí, tak proč my se necháme soudit za to, že nechceme být? Takže já jsem si vědomá toho, že v celých řadě zemí na světě ženský, jako není, není to tak dávno, co se oslavovalo, že v Saudské Arábii ženy smí sami řídit auto. Prostě tohle to jsou samozřejmě jako situace nebo věci, které nejsou za mě v pořádku, ale prostě jako dějou se. Jo, Jsou země na světě, kde ženský nesmí vycestovat bez souhlasu muže. V dnešní době, například v Afganistánu, ženy nesmí studovat, nesmí se vzdělávat. A mně to přijde prostě úplně postavený na hlavu, ale jako... Pojďme se podívat na to, že my dneska nežijeme život, který žili naše maminky a který žili naše babičky. Prostě ta doba je jiná, ta doba se mění. A dneska opravdu ženským můžou dělat cokoliv. Holky, obzvlášť vy, co my teď rozumíte, tak pravděpodobně žijete na území Čech nebo Slovenska, nebo jste Češky nebo Slovenky. A můžete holky dělat jako naprosto cokoliv. Ať cestujete do Ameriky, ať odcestujete prostě kdykoliv tady po Evropě. Tak pokud se rozhodnete, že budete milionářky, že budete vydávat obrovské peníze, tak prostě můžete. My ty možnosti tady máme. A já osobně neberu jako výmluvu to, že no, ale víš, ta doba je taková a oni holkám jako moc nevěří. Vůbec ne, prostě to je bullshit. Holky dneska můžou dělat naprosto cokoliv. A Hele, to dnešní ladies training není jako feministický školení o tom, že chlapi jsou nejhorší a ženský tady teda konečně můžou řídit auto a podobně. Ale je to o tom, abyste si to jenom uvědomili, že ano, možná jste v něčem vyrostli, možná vás vaše maminky, babičky v něčem vychovali, protože oni žili v takové době. Ale dneska tyhle ty názory už jsou dávno jako a dávno jsou prostě mimo. Jo, to, že žena má nějakou roli. Takže a proč tedy když víme, že můžeme dělat cokoliv, když víme, že takový ty nevyžádaný nebo takový ty názory, uh, jakoby, a velmi často je prostě mají muži, že žena má nějakou roli, že někam patří, že má něco dělat, že má nějak vypadat, tak vlastně, jako když víme, že tehle ty názory nám většinou nedávají úplně ty nejostřejší tušky v penále, tak proč vlastně ženský se tím pořád řídí? Proč si to některý ženský pořád berou k srdci a když ví, že to není úplně od OK lidí, že to není prostě úplně jako od, uh, od top lidí, proč teda ty ženský nemají ty super výsledky, proč jako nejdou a nenaplní ten svůj potenciál, proč vlastně ty holky sami sebe pořád limitujou. Protože holky, upřímně, my jsme naším největším limitem. Není to náš manžel, nejsou to naše děti, není to náš zaměstnavatel, není to babiš kalousek ani někdo jiný. Jsme to, ani to nejsou žádné okolnosti. Jsme to my sami, kdo se vlastně brzdí. A možná mi řeknete, ale Jančo, dobře, ale jako tobě se to kecá. Můj partner ale chce, abych já byla doma u a starala se o děti. Nebo mi můžete říct, no jo, no dobře. Jenomže já jsem byla vychovaná k tomu, že ženský jsou doma, vaří, uklízí a partner jenom přijde z práce, vyhodí si kopejtko a je tam. Hele, chcete vědět tajemství? Já taky jsem v tom byla vychovaná. Mně také tohle to bylo říkáno. Ale naše minulost přece nemusí definovat celou naši budoucnost. To, jak jsme byli vychovaní, přece neznamená, že my to musíme duplikovat. Ano, většinou je to tak. Ale neznamená, že to tak musí být. Já jako dítě jsem například byla bytá. Já svoje dítě v žádném případě být nebudu. Nebyl a být nebudu. A to jsou přesně, to jsou přesně ty malé niance, kterými si můžeme vybrat. A to, že někdo řekne, naši to tak dělali a jsem úplně v pohodě, tak já to tak budu dělat taky. OK, ale to je vaše volba to není chyba vašich rodičů. To, že vy nemáte dobrý vztahy, není vina vašich rodičů. To, že vy neumíte vybudovat pořádný a pořádný vztah, že třeba nejste šťastní, spokojení, cokoliv, to není ničí chyba, to je vaše, naše vlastní volba. Takže a pokud jsme něco nějak dělali do posavať, tak neznamená, že to tak musíme přece dělat na vždycky. Pokud jste do posavať žili tenhle ten život a byli jste tak spokojení, ale teď už třeba nejste, teď už se tak třeba, teď už se tak třeba spokojení necítíte, tak to změňte, prostě nejste strom, a já neříkám, že se nesmíme nebo nemáme starat o domácnost, o děti a že máme říct ne. Já mě naříkala, že tady nemám vařit a že nemám uklízet a něco, něco takového. V žádném případě. Já jenom říkám, to, co je ta dnešní pointa, je, že jakoby to nemusí být to, k čemu my jsme předurčený. Já jsem přeturčená k mnohem větším věcem, než jako pulírovat prostě kuchyň a vařit a podobně. My teda jako doma denně opravdu vaříme, ale upřímně nevařím prostě všechny jídla já. A je to v pořádku, protože ve chvíli, kdy oba dva pracujeme, oba dva se stejně podílíme na té domácnosti. Oba dva stejně tak vyděláváme peníze, oba dva stejně tak vysíláme, oba dva se stejně tak staráme o dítě a oba dva se stejně tak staráme o domácnost. To je přece taková ta rovnost v tom partnerství. To je přece to, co chceme. Rovnost v partnerství není to, že partner respektuje můj biznis. On se nás přece také neptá, jestli my budeme respektovat jeho práci, jestli budeme respektovat jeho kamarády, nebo jestli budeme respektovat jeho hospodu. To není rovnost v partnerství. Rovnost v partnerství je to, že prostě ty věci děláme společně. A jak říkám, je v pořádku, že někdo je prostě doma a ten druhý člověk vydává peníze. Je to OK. Ale není OK, když nám někdo určuje to, kam my vlastně jako sami patříme. My, pokud holky, já mám spoustu klientek, kamarádek, který a třeba jako milují vaření, který se živí vaření, který píšou kuchařky a podobně a milují to a dělají to právě proto, že to milují. Dělejte to holky dál. Pokud víte, že tohle je vaše místo, tak si ho zvolte vy sami, ale nenechte, nenechte ostatní lidi, aby vám určovali, kde vy jako máte být. A víte co, je Úžasný příklad uh, o ženě nebo od ženy, která se jmenuje Alison Felix. A je to ženská, která je běžkyně a je to opravdu jedna z stop vůbec běžkyní na celém světě. A ona byla zaměstnaná v Nike. A je, vždycky jste ji viděli, když si najdete, urči, najdete o ní milion článků na internetu, když si ji vygooglíte, tak pravděpodobně uvidíte z nějakých starých závodů na ní fotky, jak ona měla vždycky topy od Nike, boty od Nike, ponožky, prostě všechno měla od Nike, ona vlastně pro ně byla zaměstnaná a dělala jim reklamu, plus jako pro ně dělala nějaký další věci. A ona, já jsem viděla s ní jeden rozhovor a ona říkala, že se hrozně dlouho bála založit si rodinu, protože když jste profesionální sportovec a žena, tak prostě založit si rodinu, otěhotnět je určitým způsobem jako problém. No a jí se stalo to, že ona vlastně byla v tom Nike, kdy Nike se navenek prezentovala jako firma, která prostě family friendly a jasně všechno v pohodě. No a ona ve chvíli, kdy otěhotněla, tak ještě s ní otěhotněla jedna další běžkyně, která vlastně tam měla podobnou práci. A Nike jako firma jim řekli, hele dobrý, vy jste těhotný, my vám okamžitě o 70% katujeme veškerý příjmy. 70% jde dolů, protože jste těhotný. A oni, oni se proti tomu samozřejmě ohradili a řekli, wow, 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 tohle není úplně jako v pohodě, jak nám můžete 80% ze dne na den snížit naše příjmy, jenom protože jsme těhotný, protože se staneme mámou. A, a, to vedení znajíku jim řeklo, že by měli znát svoje místo. Oni jim řekli v angličtině, se to říká know your place. A já jsem s ní viděla ten rozhovor a ona říkala, že vlastně celý život utíkala a to jí živilo to, že byla výborná běžkyně. Ale že tady se vlastně stalo něco, před ona nemohla utéct, že jí někdo trestal za to, že se stává mámou, že prostě jako žije to svoje naplnění té ženy. A trestá i tím způsobem, že jí ze dne na den prostě vezme 70% všech příjmů, i přestože ona tu práci mohla vlastně jako vykonávat dál. A ona šla, promluvila o tom veřejně, využila ten svůj vliv, promluvila o tom veřejně a založila si svoji vlastní značku. A sportovního oblečení a sportovní obuvy, na který vlastně vyrejzovali, když rejzovali kapitán s jejím bratrem, tak vyrejzovali ještě předtím vlastně v takových těch předprodejích a tak vyrejzovali přes 3 miliony dolarů a dneska vlastně má svoji vlastní značku a moto té značky její vlastně běžecký a které teda hlavně pro ženy, tak to, je, to moto je a know your place a ona říká, já už dneska vlastně znám to svoje místo, tohle je to moje místo. A to je vlastně jako ta pointa, co vám, co vám proti tomu, co, co, vám jako chci říct. Že když někdo vám bude určovat, kde vy máte být, tak běžte a svobodně se rozhodnete. Pokud vám to vyhovuje, OK, běžte prostě a dělejte ty věci, které vám sedí. Ale a pokud vám jako by někdo měl něco zakazovat nebo přikazovat, nebo váš business partner vám řekne, Uh, no, uh, jako já vidím, že ty tady chceš prostě vysílat na Instagramu, dělat tyhle věci, ale já si nemyslím, že je to úplně pro tebe. Já si nemyslím, že tohle to je to, co ty bys měla dělat. Ty bys měla dělat to, že budeš mě schánět moje klienty. Například. Nemusíte se s tím prostě, holky, spokojit. Nemusíte dělat to, co vám ostatní lidi řeknou. Prostě pojďme se naučit dělat ty věci, které my sami dělat chceme, které my sami cítíme, že jsou pro nás dobrý. Pojďme holky se naučit překonat ty svoje vlastní vzorce, ty největší strachy, které v sobě máme. A já vím, že pro většinu ženských je to, to, že nebudou dost dobrý. Že někdo pozná nebo uvidí, že nejsou dost, že nejsou dostatečně dobrý. A berte se zpětný vazby jenom od lidí, se kterými byste se šli pro radu. Pokud vám někdo říká, že ženský nepatří na takovýhle místa, nebo že ženy, a to se slyší několikrát, že ženy jsou dobrý jenom na to, aby se nechali a když to řeknu velmi slušně, aby se nechali oplodnit a potom rodili děti a starali se o ně. A tohle to prostě, tohle to mě jako píšou lidi, nebo mi to říkají lidi a já se vždycky říkám, co to jako má znamenat, co ty lidi musí mít v hlavě, jak hloupí musí být, anebo naopak, jak nešťastný život oni musí žít, že si vlastně tyhle ty věci myslí. Já osobně věřím a tím, že mám dneska již roka půl starého syna, tak tak prostě věřím tomu, že to, že máme dítě, vůbec nemusí být žádná naše brzda. To vůbec nemusí být něco, co nás jako brzí. Právě to, že máme dítě, pro mě osobně, já vlastně v době šesti nedělí, kdy jsem víceméně měla volno, tak tohle to bylo období, kdy jsem se dostala na sedmi místní příjmy měsíčně. Od té doby, co jsem vám šestěnedělí doposavat, což je vlastně rok a, a rok a půl, tak se s dvou a půl násobily za tu dobu, co vlastně jako mám malý dítě. Takže co tím chci říct je, že dítě nemusí být prostě vaše brzda. Dítě může být nejenom váš největší motor, ale upřímně, já mám od té doby, co mám dítě, mám výborný time management. Sice teď aktuálně jsem opravdu asi tak z miliardů věcí pozadu. Každopádně mám skvělý time management, protože jsem mnohem efektivnější, protože prostě musím. Přestaň ty holky sami sebe zhazovat za to, že jste mámy. Byť máma je... Teď je ta nejdůležitější věc na celé planetě. Kdyby tady nebyly máme, tak tady není nikdo, tak tady není nic. Tak kdyby tady nebyly máme, tak tady nejsou ti veledůležití důležití lidi, kteří vám budou říkat, aby byste věděli, kam vy patříte. Pojďte ten dnešek brát jako restart toho, kdy vy sami si můžete říct, kam vlastně patříte. Kdy vy sami se můžete rozhodnout, kam patřit chcete a kam patřit budete. Jaký je to vaše místo? A Míša tady píše, od chlapa pořád poslouchám, že bych se měla, měla měnovat víc s dceři. Či hraj si s ní od rána do večera, ale já mu říkám, že jsem se neudělala dítě, abych se s ním hrála od rána do večera. Život není jenom o hraní. Hele, přesně tak. Prostě pokud, pokud má partner pocit, že je si s dcerou málo hráno, výborně, tak jde a jde si s ní hrát. Ale nemyslím si, že poukazování toho, jak je ten druhý člověk špatný rodič, vlastně jako něco vyřeší, nebo že to něčemu ni pomůže. Já si myslím, holky, že se můžete realizovat jako sami. A že můžete sami své sny a cíle realizovat naprosto, aniž by vaše dítě bylo jakýmkoliv způsobem zanedbaný. Prostě můžete podnikat, můžete si plnit své sny, můžete cestovat, můžete chodit kamkoliv, můžete si chodit na masáže, můžete chodit do fitka, prostě můžete jako dělat cokoliv. A ve chvíli, kdy vlastně poznáte to, že, že je to na vás a že je to o vás, tak v té chvíli se stane jedna věc, a to je ta, že možná přijdete o některý lidi ve vašem životě. A s největší pravděpodobností se to stane. A je to věc, na kterou vás jenom chci připravit, že prostě stane se to, že některý lidi z vašeho života zmizí, buď to vaší volbou nebo jejich volbou. Já osobně jsem několik lidí prostě jako za poslední rok jenom jsem je vyškrtala. A ne tak, že bych jim řekla, ty jsi takový a makový a teď se s tebou nebudu kamarádi vůbec, ale jenom prostě třeba jsem se s něma přestala výdat, přestala jsem se s něma jako kontaktovat, protože pro mě začaly být toxický, protože oni mi chtěli začít určovat, Něco, co já bych podle jejich názoru měla dělat a jaká já bych podle jejich názoru měla být. A já prostě vím, že já neříkám, že nikdy neudělám žádnou chybu. Jasně, že jo. Každý z nás někdy udělá nějakou chybu. Otázka není o tom, zda udělám či neudělám nějakou chybu. Ta otázka je, jak se k tomu postavím. Co s tím udělám? Že když pokud udělám chybu, jestli půjdu a nějakým způsobem to vyřeším, anebo budu dělat jakože nic. Takže počítejte s tím, že přijdete o nějaký lidi. Jak říkám, ať vaší nebo jejich volbou a je to v pořádku a mělo by to tak být, protože pořád by se to mělo nějakým způsobem točit. A nenechávejte se ve vašem životě lidi, kteří vám ubližují, kteří jsou pro vás toxičtí, kteří jsou vám nepříjemní. Obklopujte se lidma, který máte rádi, který milujete, který vás doví, který vám dávají tu energii, protože to je to, o čem ten život vlastně celý je. Potom, jakou energii máme, jaký život žijeme, jak jsme šťastní, jak jsme spokojení a kolik lásky a štěstí my v tom životě vlastně cítíme. Okay? Ode mě je to, holky, všechno. Já doufám, že jste si z toho dnešního dílu vzali maximum. Nenechte nikoho, aby určoval vaše místo. Vy buďte tam, kde sami patříte a o tom, kam patříte, se rozhodujete vy sami. Ne váš manžel, ne vaše rodiče, ne vaši příbuzní, ne vaši kamarádi, ale vy sami za to máte zodpovědnost. A vlastně ta zodpovědnost kví v tom, že vy následně budete žít ten život, který si tímhle tím sami vyberete. Děkuji za vás, děkuji za to, že jste tady dneska vedle holky. Jestli vám to dává smysl, sdílejte tohle vysílání. Dejte to vědět dalším lidem, dejte to vědět dalším ženským, že něco takového tady je, že je tady ladies training, že že mají ty možnosti a že můžou na sobě pracovat. A pokud víte hoky, že se chcete opravdu dostat na další level, vy jako lidi, jako osobnosti, mrkněte se na naše členství Titanium, kde máte stovky hodin různých materiálů, teď aktuálně tam pušujeme vztahy. A to když vás třeba po letech nebaví sex s partnerem, jakým způsobem dát do pořádku vztah, jakým způsobem ukončit vztah, máte tam opravdu celou sekci, teďko tam přidáváme celou sekci vztahů. A, a máte tam vnitřní sílu, jak pracovat se svojí energií, jak prostě nebejt v háji, když to tak řeknu. Je to takový váš virtuální mentor. A věřím, že to spoustě z vás bude dávat smysl. Historicky tam máme přes tisíc členů ve členské sekci, takže je opravdu docela velká. Najdete to na našich stránkách www.matrainings.com, na který se prokl prokliknete přes můj Instagram, přes bio, nebo přes Facebook, anebo prostě jenom dáte www.mattrainings.com. Děkuju za vás, ráda jsem s váma trávila jakoukoliv cestu autem, nebo ráda jsem byla ve vašich uších. Pokud jste se dívali na video, tak ráda jsem byla na vašich očích a vidíme se opět za 14 dní při našem Ladies Trainingu. Mějte se hezky, ahoj!